23. a 24. září nás čekají komunální volby. Ve svých schránkách už byste měli mít teď volební lístky. Pokud se tak nestane a lístky tam nebudete mít, anebo si je prostě jenom zapomenete doma, tak žádný strach, dostanete je ve volební místnosti. Tipněte si schválně, kolik volebních okrsků tady na Příbrami máme. Můžete napsat do komentáře. Pokud nebudete vědět, jak volební lístek vyplnit, můžete návod najít v posledním Kahanu. Vítám vás u minutek. Parkoviště Flusárna. Odstavná plocha na Flusárně, takovéto veliké rozbahněné cosi, co tady bylo, tak se pomalu ale jistě začíná měnit v plnohodnotné parkoviště, které nabídne stovku parkovacích míst, včetně 4 míst, na kterých bude možno nabíjet elektromobily. Tu stavbu realizuje společnost Strabag, která zakázku získala za 14,3 milionů korun bez DPH. Když vezmeme tohle parkoviště a parkoviště, které vzniká v Březnické ulici a v Milínské ulici, tak můžeme říct, že už do konce tohoto roku tady vznikne 150 nových parkovacích míst. Když už jsme v této lokalitě, zmíním ještě, že nové autobusové zastávky jsou zkolaudované a jediné, co ještě není dokončeno, jsou sadovnické úpravy, které právě probíhají. Autobusy MHD by zde měly začít jezdit v horizontu několika týdnů. Domov seniorů je dokončen. Domov seniorů na Žežické ulici, detašované pracoviště, je hotový. V tuto chvíli probíhá už jenom poslední dolaďování, protože v tento den, kdy točíme minutky, tak bude slavnostní otevření. Celá ta budova, včetně vybavení, vyšla na cirka 50 milionů korun. Ačkoliv jde o zařízení o 20 lůžkách, což se může někomu zdát málo, zvýšil se nám počet míst v Příbramském domově seniorů o 1/3. Prozatím bude provoz zařízení financován z městského rozpočtu a i nadále povedeme jednání s krajem o možnosti zařazení nového domova do sítě sociálních služeb. Projekt zahrnuje také okolí budovy, vybudování nového parkoviště, altánu, osvětlení a instalaci mobiliáře. V podzimních měsících nás čeká ještě výsadba zeleně. Ceny energie pro rok 2023. Ceny energií jsou tématem pro domácnosti, firmy, ale také města a obce. Město Příbram má zafixované ceny elektřiny a plynu až do konce příštího roku. Ceny se podařilo zafixovat na úrovni, které jsou přibližně poloviční oproti aktuálním cenám na trhu. Přesto elektřina bude dražší trojnásobně a plyn až pětinásobně oproti předchozím cenám. V návrhu rozpočtu i v rozpočtech na další roky bude potřeba počítat s jistě vyššími náklady na energie. Město Příbram se zároveň snaží pomoci občanům a firmám, a proto byla vyvolána jednání s Příbramskou teplárnou o možnostech napojení bytových domů a domácností i firem na jejich zdroj tepelné energie. A zároveň energetický manažer města navrhl soubor několika rad, jak dosáhnout energetických úspor. Nominace na cenu města. Každý z vás má ve svém okolí člověka, který by si zasloužil za svoji práci pro společnost nějaké ocenění. Právě tomuto účelu slouží cena města Příbrami, která byla poprvé udělována v roce 2020. Nominace na ocenění vychází od vás, od samotných občanů, a právě teď je ta chvíle, kdy můžete říci, kdo by si cenu města Příbrami zasloužil. Nominace můžete podávat v období od 1. října do 30. listopadu, a to prostřednictvím formuláře, který bude uveřejněn na webových stránkách města. Formulář můžete vyplnit buď online, nebo osobně přinést na informační centrum v Pražské ulici. Navrhnout můžete jak jednotlivce, tak kolektivy či firmy.
Minutky z radnice pro vás točíme od srpna 2020. Když započítáme i ty dnešní, tak je to 55 relací, stovky reportáží o tom, co město dělá, jaké projekty připravuje, jaké jsou v realizaci a jaké jsou dokončeny. Chtěl bych poděkovat svým kolegům místostarostům Zorce Brožíkové, Martinovi Buršíkovi za spolupráci. A vám všem chceme za vaši pozornost říci děkujeme. Dnes je pondělí 19. září a my se scházíme v kulturním domě spolu s dětmi z 8. a 9. ročníků základních škol. MAS Brdy a MAS Podbrdsko spolu s městem Příbram připravili tuto akci, která se jmenuje Veletrh středních škol. Je podporována projektem, který funguje již od roku 2016. Umožňuje orientovat se žákům z 8. a 9. ročníků v tom, co nabízí jednotlivé obory středních škol na ORP Příbram. U stánku jsou studenti středních škol, kteří sami osobně představují žákům vycházejících z těch základních škol ten obor, představují jim, čím se budou zabývat, jaké předměty vlastně ten daný obor nabízí, představují jim výstupy a možnosti uplatnění potom na trhu práce. Celý veletrh je v pondělí 19. září od 9 do 17 hodin a během celého dne sem kromě dětí ze základní škol budou proudit i jejich rodiče, aby pomohli dětem vybrat obor, který budou v následujících letech studovat. Klání o to, kdo uvaří nejlepší zelňačku, proběhlo v sobotu 17. září na dole Řimbaba. Od časných ranních hodin a navzdory počasí se z Řimbaby už od brzkých ranních hodin linula vůně uzeného a zelí. Kamarádi, vážení hosté, přátelé, vítám vás na 6. ročníku Bohutinské zelňačky. Musím vzpomenout rodinu Plášilů, který to celý vymysleli. Jo. Jardu Cívku, který se letos nezúčastní, ale sekundoval tomu. Jsem rád, že i přes tady to počasí jsme se tady sešli v hojném počtu. Máme celkem 12 soutěžících družstev. Jedno družstvo prodává přes plot, takže je neopomeňte. Halex, to jsou dvě družstva, nějak se asi nedomluvili mezi sebou. Nevadí. Jsem rád, že i přes tady to počasí jsme se tady všichni sešli. Jo, a když to tak budu hodnotit, tak je tady víc lidí než loni. Takže si to užívejte. Zhruba za 15 minut jo, bude vystoupení skupiny Cirkus Hulata po dobu zhruba 3 hodin, takže budou hrát poslechu a asi od 3 hodin tady bude heligonka. Tak začnou ty pravý lidovky. Takže ještě jednou užívejte si to a mějte se. Zdař Bůh. Tato lidmi hojně navštěvovaná akce přinese všem příjemný pocit a to jak na duši, tak i v břiše. Bezdělácká zelnice lidem chutná velice. Lešte vstoupit do té boudy, podívat se na vlhu. V pátek 16. září se poprvé pro veřejnost otevřelo detašované pracoviště Příbramského domova seniorů. To vzniklo přestavbou někdejší jídelny bývalé 8. základní školy. Celá stavba byla zahájena v březnu loňského roku a vyšla na částku 43 milionů korun. Kromě přestavby jídelny na objekt domova seniorů došlo také na úpravu zahrady, vybudování altánu a další úpravy. Ta potřebnost pobytové sociální služby je navzdory tomu, co si myslí Středočeský kraj, tady u nás na Příbrami veliká. Během toho dnešního odpoledne bude příležitost si to tady projít, podívat se, zeptat se, kouknout na všechno. Pane starosto, otevřeli jste detašované pracoviště domova seniorů tady v Žižické ulici. Tak co tomu předcházelo a jak jste vlastně spokojen, že se to dospělo do zdárného konce? Já to vezmu od konce. Samozřejmě, že jsem spokojen, protože když se něco podaří, tak z toho člověk má radost. Co tomu předcházelo?
asi šestiletá práce od okamžiku, kdy se zrodila myšlenka až po tu finální realizaci. V průběhu stavby nás potkávalo několik neúplně pěkných překvapení, ať už to bylo třeba voda ve výtahové šachtě, skála, do které jsme se museli prokopat, anebo třeba problémy s tím věncem betonovým mezi prvním a druhým podlažím. Zkrátka dobře, ta stavba byla komplikovaná, nešla úplně snadno, ale dneska stojíme v otevřeném domově seniorů a myslím si, že máme být na co hrdí. Trošku takovou, řekněme, vadou na kráse je bohužel to, že se nepodařilo ten domov zapojit do sítě sociálních služeb Středočeského kraje. Nicméně asi zřejmě o tom budete usilovat i nadále. Já to nevzdám a budu do kraje šít tak dlouho, dokud kraj nepřehodnotí svůj postoj k Příbrami. To není jenom k domovu seniorů, ale k Příbrami obecně. A já doufám, že kraj přijde k rozumu a že nám pomůže s financováním. První obyvatele ten domov přivítá kdy? Už v říjnu, už na začátku října. Tady budou první klienti. Komu bude nový domov sloužit, to nám řekl ředitel Centra sociálních a zdravotních služeb města Příbram Tomáš Cipra. Detašované pracoviště tady v Žižické ulici domova seniorů, jakým klientům bude sloužit? Tak primárně má být určen pro imobilní klienty, teda ve třetím a čtvrtém stupni závislosti. Troufám prostě pro lidi, kteří potřebují 24 hodin na přetržitou péči. Proto je vlastně tohle zařízení postavené, aby jsme víceméně i vyhověli takový ty poptávce, která prostě pořád narůstá. Kolik klientů a kolik pokojů nabízí domov seniorů? Tak máme zde 12 pokojů, jsou rozděleny na jednolůžkový a dvoulůžkový, pak je tam ještě rozdíl, zdali mají sociální zařízení či nikoliv, a celkový počet je to určeno pro 20 klientů. Nový domov si přijel prohlédnout také bývalý krajský radní pro oblast bezpečnosti a zdravotnictví a nynější zastupitel Středočeského kraje Robert Bezděk. Pane zastupiteli, vy jste si teď prohlédl tady detašované pracoviště, nové detašované pracoviště domova seniorů v Příbrami, tak co na něj říkáte? Já myslím, že to je velký příspěvek sociální péči v Příbrami a současnému vedení z příbramské radnice za to patří velký dík. Trošku tady budí ale vážně, že se nepodařilo ten domov zapojit do sítě sociálních služeb Středočeského kraje. Tak myslíte si, že je naděje, aby se to do budoucna napravilo? Já pevně doufám, že ano, protože Příbram jako město si toto zaslouží. S Příbrami Radek Ctibor. Oslavit 20 let firmy je zvlášť v dnešní době opravdu výkonhodný uznání. Právě takové výročí si v těchto dnech připomínalo Centrum regenerace, rekondice a hubnutí společnosti Proline Body SRO v Pražské ulici, které navazuje na tradici, jenž započala již v roce 2002 zřízením prvního salonu zaměřeného na ženy, které se potýkají s nadváhou a s tím spojenými obtížemi. A když se slaví, tak je potřeba také gratulantů. A ti i přes deštivé počasí dorazili i z dárky v hojném počtu. Čekalo na ně dobré pití i něco na zub. Přitom se vzpomínalo, diskutovalo i odměňovalo. Výročí Proline Body. Co to pro vás znamená, to výročí, a vůbec, jak to dlouho trvalo se k němu dopracovat? No, tak máme výročí 20 let. Trvalo to 20 let krásný spolupráce, hromadu klientek, hromadu příjemných lidí a hodně práce. V současné době přece jenom obecně podnikání doba nepřeje. Tak jak vám se daří v současné době? Bohužel, ty komplikace byly hodně, že jo, v době covidu jsme byli zavřený, ale máme spoustu věrných zákaznic, který se teda vracejí, takže zaplať pámu, fungujeme a držíme se, takže doufejme, že budou další a další. Kolik zákaznic k vám chodí? V jakém věku nejčastěji třeba? Halejte se, úplně všechny. Je to od 15, 18 až máme 73-letý, 5-letý klientky. Takže všechny věkové kategorie. Protože máme cvičení K2 hiking, takže chodí na cvičení, pak máme hubnutí řízený počítačem, byline, máme masáže, lymfoven, kryolipolízu, kavitaci. Prostě hodně,
hodně krásujících věcí, které ty klientky navštěvují. Je vidět, že vytvořili i vlastně s instruktorkami takový, řekněme, přátelský vztah, takže je to taková rodinná atmosféra. Jo, to s tím souhlasím, jako musím říct, že opravdu snažíme se pracovat na přátelském prostředí, a protože jsme malí, takže opravdu ty klientky si vážíme a jsme s nima přátelé. Kdyby se nějaká dívka nebo žena rozhodla, že ještě začne u vás cvičit a tak dále, co pro to má udělat? Úplně nejjednodušeji zavolat nebo navštívit naše stránky, máme www.prolinebody.cz a nebo zavolat. A máme Facebook, Instagram, prostě Prolinebody Centrum. Pokud chcete udělat něco pro sebe a pro zdraví, tak můžete navštívit Centrum Prolinebody v Pražské ulici v pasáži Jana. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. Nej.cz si užijete třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz.